to opakovat po mně. Máme základní postoje, kdy teda já jsem se učil německou školu, samozřejmě jsou různý italská, francouzská, byly i různý učitele. A jenom v rychlosti, aby jsme pochopili základní principy, to znamená, mám ten neutrální postoj, kdy tu nohu vepředu vlastně nesmím mít nějak extrémně dopředu nebo dozadu. Proč? Protože když mi na tu nohu někdo šloupne, bude to sičák, bude se mě chtít zbavit, bude mi chtít třeba prošlápnout koleno, tak je prostě v praxi, zkouším, že tenhle postoj já ho držím. Takže mám první postoj a potřebuju se přiblížit k tomu protivníkovi. Můžu se k němu posunout, můžu k němu udělat krok, a nebo, co nám potom už teď trochu předbíhám, ale říkám to Lichtenhauer, tak já můžu udělat i krok takový bokem. A když to ukážu pomalu, je to jednoduchý. A potom v praxi, když potřebuju bojovat, že on na mě nepočká, až já si to odkrokuju, tak pak jsou to poskoky, kdy se snažíte dostat z dráhy zbraně.